Tak gól pro mě znamená vyústění týmové práce a takový vrchol vlastně každého zápasu, takže já už odmala vždycky strašně rád prostě vyhrával a k tomu vede jediná cesta dávat góly. Tak začínal jsem vlastně v 5 letech a začínal jsem v klubu TS Sokol Košutka. Bylo to vlastně v Plzni a přivedl mě k němu můj brácha. Pak jsem přešel zase společně s bráchou do SK Plzeň 1894. Tam jsem strávil 2 roky a v 10 letech jsem vlastně přišel do Viktorky Plzeň, kde jsem měl tu čest spolupracovat s trenérem Žaloutkem, který mě vlastně trénoval v Žácích 5 let a díky němu vlastně se dneska můžu živit fotbalem. Tak na svůj ligový debut si samozřejmě vzpomínám velice dobře. Bylo to v drezu Viktorky Plzeň a hráli jsme tenkrát proti Baníku Ostrava, který táhnul na titul. Vlastně ten zápas jsme bohužel prohráli 1-2, ale pro mě to byl neskutečný zážitek. Bylo to pro mě neskutečný v té době. Jsem vlastně naskočil do ligy v 18 letech a tohle byl můj asi třetí nebo čtvrtý zápas. Bylo to proti Blšanům. A vím, že do toho zápasu jsem naskočil asi v 70. minutě. Vím, že jsem tam měl takový 3-4 dobrý momenty a pak v závěru zápasu vlastně za stavu 1-1, tak přišel z pravý strany centr. Myslím si, že to byla standardní situace. Bylo tam klubko hráčů a nějak to ke mně propadlo. Já jsem si to levou zpracoval, vlastně placírou jsem to dával za zády Chvalovskýho a v tu chvíli jsem byl prostě v nebi, protože ten zápas byl důležitý, byl to záchranářský boj. Jsme měli asi nejmín bodů s Blšanama, byl to důležitý zápas a vzpomínám na to samozřejmě rád. Za Viking Stavanger jsem vlastně první gól dal na půdě Tromsa, což je nejsevernější ligový mančaft v Norsku a vím, že to bylo na umělý trávě, byla tam docela zima a bylo to po stavu 0-0, jsem dával vlastně na 1-0 a ten zápas jsme hráli 2-0, byl to taky důležitý zápas a já jsem tam šel s velkým očekáváním do toho angažmá a lidi prostě byly na mě velký očekávání a já jsem byl rád, že ten gól jsem dal tak brzy, bylo to asi ve čtvrtém zápase. Můj spoluhráč Alexander Odegaard vymotal 2 hráče u vápna, předložil mi to na pravou stranu a já jsem vlastně placírou dal housle golmanovi a byl to hezký gól. Tak první gól za Teplice jsem střelil vlastně v mém prvním zápase. Bylo to doma na Stínadlech a z pravé strany útek Tomáš Vondrášek a dával střílený centr do vápna a já vím, že jsem tam šel do souboje s nějakým olomouckým hráčem a trefil mě to do temene a já jsem dal krásný gol hlavou, takže byl to vlastně gol v prvním zápase mým a myslím si, že jsem dobře našlá vlastně, a což mi si myslím vydrželo, takže to pro mě byla obrovská spruha, když jsem přišel do Teplic.